Sanguino Virgles máte za sebou poměrně dlouhou třísetovou bitvu, která nakonec těsně skončila ve váš neprospěch. Jak mrzí takováhle prohra? Tak mrzí hodně, protože si myslím, že jsem v tom druhém setu, že jsem to mohla dotáhnout do konce a vyhrát na dva sety. Do samotného zápasu se vám povedlo poměrně dobře vstoupit. První set, výhra 6-1. Věřila jste si v tu chvíli, že to můžete vlastně celé dotáhnout do úspěšného konce? Jo, to jsem si věřila. Soupeřka dělala hodně chyb. Tak vlastně, no pak tedy druhý set zprvu vypadal lépe, nakonec tedy vyrovnaný. Cítila jste i nějakou šanci před třetím setem? Díky tomu jste v tom druhém setu dokázala dorovnat? Cítila jste šanci? Jo, tak šance tam určitě byla a věřila jsem si, ale nakonec to nevyšlo. Byl to pro vás vlastně první letošní turnaj v Česku. Jak jste se užila před domácím publikem Novosta? Jo, tak zkušenost to byla dobrá a doufám, že tady příští rok budu moci se hrát. V letošním roce vlastně to je druhý váš turnaj. Ve Slovinsku jste se dostala do čtvrtfinále. Je takhle náročné nastoupit vlastně v turnaji takhle ve dvou týden po sobě? Tak bylo to trochu náročné, ale že by to nějak moc ovlivnilo můj výkon, si nemyslím. Vlastně pro tenhle ten ročník jste dostala od organizátorů divokou kartu. Jak si tohle vážíte? Tak určitě si toho vážím moc, té divoké karty. Dobře.